Ahoj holky, vítám vás zpátky na kanále Barušminky a dneska bude asi dlouhý video. A nebo se nerozkecám a tak dlouhý nebude. Ale buďte připravený na to, že dlouhý bude. A o čem bude? Na vám se ukážu a schválně, jestli to poznáte. Kde pak to je? Tady. Hrníček z DMK máte taky? Ano, bude to video o věcích z DMK. Nejdřív jsem myslela, že udělám jenom Baleu, že to bude video vyložené jenom o produktech Balea. Ale pak, když jsem na to koukala, co tady mám všechno od Alverde, od Ší a od těch dalších privátek, tak se z toho nemám tolik, abych o tom musela dělat další video nebo tak, takže to všechno prostě spojím. Abych vůbec jakoby řekla o těch produktech nebo o těch značkách, tak nějak jako obecně globálně, tak já mám privátky z DMK hrozně ráda. Myslím si, že poměr cena kvalita je suprová, ty věci jsou dobrý, jsou kvalitní, většinou vonavý a hrozně ráda v DMku nakupuju. Na rozdíl třeba od Rossmana, kde ty jejich privátky jako mě naprosto netankujou a ani jako vůbec nemám důvod je kupovat, ani jsem nikdy důvod kupovat je neměla. Takže třeba tam jsou produkty, které mě jako které by mě třeba vyhovovaly, ale prostě jsem je nikdy neskusila, takže jako video o privátkách z DMK bude, ale video o privátkách z Rossmana nebo Stety určitě nebude, protože žádný věci nemá. Tak, já vám ukážu celou tu krabici. Tohle to jsou všechny ty věci. Je toho fakt dost. Já už jsem o produktech z DMK psala článek na blogu někdy v lednu, takže vám dolů do infoboxu dám odkaz a dávám tam ještě všechny další odkazy na články, kde se tyhle ty produkty, které tady budu ukazovat, vyskytujou. Začneme, protože to je fakt dost. Jako já si myslím, že to jenom to, co já mám jako třeba u toho DMK, že to někdo má možná v celý koupelně. No. To nevadí, to tady nebudem přešlat. Utěrky nebo ubrousky. No nějakou. Jo, už vím, čeho to je. No, to je jedno. Ubrousky dětský, kdo mě sleduje, ví, že mimino nemám, ale oni jsou strašně praktický. Zrovna dneska jsem se psala ráno s kámoškou a shodli jsme se na tom, že ona teda s nima utírá prach. A já s nima vytírám koupelnu. Jo. Schválně napište, jestli je používáte a co s nima jako děláte vy. Jo, samozřejmě při nejhorším se s nima dá i odlíčit na cestách. Neodlíčí vám to teda oči, to mám vyzkoušený, nebo jako řasinku vám to fakt neodlíčí. Ale třeba pleť při nejhorším, prostě takový ten, jakoby taková ta poslední záchrana. Když jste spocený, otřete se tím, prostě všechno jsou suproví, mají i menší balení, takže se dá vzít jako do kabelky. Tohleto velký balení stojí kolem 40 korun a jsou fakt prostě multifunkční, jo, je jich tam 80. Tak. Další ubrousky, které tentokrát už jsou opravdu odličovací a jenom s nima odličuju pleť a nedělám s nima nic jiného, jsou tyhle ty od Baleji. Je jich tam 25 a stojí 40-50 korun. Mám je hrozně ráda, jsou to moje nejoblíbenější ubrousky, jsou na suchou a citlivou pleť, myslím, že. A jsou s mandlovým olejem, nepálí mě po nich oči a opravdu jsou to moje nejoblíbenější odličovací ubrousky. Další věc, kterou tady mám od Baleji, je tenhle ten lak na vlasy, taky jsem o něm psala v nějakým článku, ale teďka mě naštval a už putuje pryč. Naštval mě tak, že jsem si s ním lakovala vlasy, to je takhle prostě tyhle ty krátký, co potřebuji vždycky přilepit k té hlavě, když mám culík. A on je ty vlasy tak slepil, tak úplně brutálně takovej hnusnou krustu mě na nich udělal, že jsem jí potom vůbec nemohla ani jako šampoanem smejt a já jsem se malem rozbrečela v tom sprcháči, protože to prostě fakt nešlo a vůbec jsem nevěděla, jak to udělám. Nakonec jsem ty vlasy jsem se musela tady umýt asi třikrát a pak jsem to musela stejně ještě jako vyčesávat hřebenem po tom umytí a řekla jsem si, že tohle už prostě jako na hlavě mít nechci. A stojí asi 50 korun a celkově si nemyslím, že ten lak je nějaký dobrý, myslím si, že ty vlasy spíš slepí a že je spousta jako lepších laků než zrovna tenhle ten. Další věc, kterou tady máme, je od Balei Med
a už jste tenhle ten sprcháč určitě u mě viděli, četli jste o něm, protože je to můj top produkt, jeden z mých top produktů, je to sprchovej gel na citlivou pleť, na hodně citlivou pleť, na suchou pleť, stojí 40 korun, myslím, že mám k němu i tělový mlíko. Já jsem si ho koupila, protože jsem myslela, že se potom sprcháči, i když jako měl být dobrý, co jsem slyšela, takže se potom stejně budu muset mazat, ale nemusím. Fakt normálně to je jediný sprcháč, po kterým se nemusím mazat a nedrbu se a nemám pocit, že mám tu pleť suchou. Je fakt super. A to tělový mlíko taky a více tady o tom vykecávat nebudu, protože určitě budu točit video o top produktech a tam o něm budu mluvit znova. Tak, pak tady je šampon 2 v 1, je to nějaký After Sun, takže jako na léto s UV filtrem a on byl v letním DM boxu, jinak stojí 30-40 korun, ale jako ne, ne. Sice i s kondicionérem, takže by měl jako být na to vlastně dobré, že byste je pak měli úplně v klidu rozčesat, ale já jsem je potom teda jako rozhodně v klidu rozčesat nemohla, musela jsem ještě použít nějaký další kondicionér nebo masku, abych je rozčesala a nemyslím si, že tohle to je kvalitní věc. Pak tady mám sprcháč a sprej, je to limitka, která prostě úžasně voní. Já jsem ještě neviděla v DM-ku limitku, která by vonila líp. Asi já si myslím, že celkově asi jako jsem nikdy v žádný drogérii neviděla sprcháč, který by vonil líp než tohleto. Jo, dermakulý sprcháč je krásně vonějí ty Aroma Rituals, ale prostě tohleto je pecka. Má to být vanilka a pomeranč, nevím, jestli ještě je mají, ale jestli je někde ještě uvidíte, tak po ní hrábněte. Protože fakt jsou super. Já jakoby nemůžu teďka používat jiný sprcháč, ale tenhle tady mám a doufám, že ho stejně někdy prostě budu používat. Fakt bomba. Pak tady mám šampon a kondicionér, jo. Jo, kokos a kondicionér, kokos. Šampon a kondicionér s kokosem. Limitka, nelimitka, už jsem o nich taky mluvila. Myslím si, že poměr cena kvalita, že to stojí asi 340 korun, fajn, ale jinak já tam ještě mám a už to jako ani nepoužívám. Myslím, že na ty vlasy jako si zasloužíme něco jako lepšího, než je ten na balé. Pak tady mám holící pěnu. Já jako holící pěnu moc nepoužívám, mně to přijde prostě ztráta času, že jo, tak já se sprchuju, rychle si oholím nohy a jako nepotřebuji na to používat holící pěnu, takže ji mám jako docela tam ještě dost. A nevím, nemůžu jako porovnat, jestli je tato lepší než Gillette nebo než Wilkinson, anebo jestli je prostě jako jiná nebo není jiná. Fakt nevím, říkám, já tyhle ty věci moc nepoužívám, prostě jenom jako mám doma. Ani nevím, kolik stála, fakt nevím. Pak tady mám šampon od Alverde, já jsem si ho koupila, protože ho chválila Petě Lovelyhair, že jí prostě dělá krásný vlasy, nadechaný, že jí ty vlasy krásně vyživí, protože je to šampon pro suchý a poškozený vlasy s madlovým a arganovým olejem, ale jako za mě tohle to ne. Já jsem si tím umyla vlasy jednou, dvakrát a nemohla jsem potom ty vlasy rozčesat, jako podle mě to není tohleto na suchý vlasy, jako Stále 65 korun. Další věc, kterou tu mám, je ústní voda od Dontodent. Já jsem v minulým spotřebováno měla nějakou tu grepovou a tohleto už není grepová, tohleto je nějaká senzitiv a chuťově je lepší. Já nevím, jestli jako to není třeba jako úplně zbytečný tu ústní vodu používat, ale já ji mám docela prostě ráda, používám ji a tady stojí asi 40 korun a je toho půl litru, takže vám to vydrží fakt jako dlouho. Pak tady mám ještě jednu ústní vodu, ale to bude... Jo, tady. To je takováhle modrá, jo. A já jsem si ji koupila, protože jsem ji viděla někde v nějakém letáku a hrozně mě to zaujalo, protože to má to mít tu vlastnost, že vy se tím vypláchnete pusu a ta modrá vám potom má zůstat na zubech, ale jenom tam, kde máte nějaký plak. Takže jsem si myslela, že to bude jako v té reklamě na nějakou tu zubní pastu, že jo, že prostě si tím vypláchnu tu pusu, pak na sebe vytvím zubky a že budu tam mít modrý mapy, kde jsem si ty zuby jako špatně vyčistila. No, ale jako trošku skutek utek, protože jako vypláchnete se tím pusu, je to strašně dobrý, žvejkačkový,
Ale pak na sebe teda vyceníte ty zuby do toho zrcadla. A jako zjistíte, že jako nemáte modro jenom tam, kde máte ten plak, ale modro máte prostě všude. Všude, takže máte modrý dásna, máte modrý zuby, máte modrý jazyk a máte i jako modrý takhle jako rty třeba jako ze spoda. Takže jako moc vám to neukazuje tam, kde máte ten plak, protože jako pak jsem si ty zuby fakt jako vyčistila pěkně, jako hodně a stejně jsem to pak měla modrý všude. Takže jsem si to vyčistila znova a pak jsem přišla na to, že jako ráno jsem se probudila a stejně jsem ještě měla modrý koutky a tak, no, takže. Takže jako nevím, co s tím budu dělat. Jo, zkusím to ještě jednou, ale prostě je to takový, jakože pak jste jeden takový velký šmoulík. Další věc, kterou tady mám, je Balea pleťová voda pro mladou pleť s ovocnými kyselinami, je to voda s alkoholem, takže já ji používám, když mám nějaký problematický místa, nějaký pupínky a tak. A mám ji ráda, příjemně voní a jsem s ní spokojená za 30 Kč, si myslím, že jako není co řešit. Mám tady ještě jednu pleťovou vodu, což je tato pro suchou a citlivou pleť. Já jsem ji používala jenom, že jsem ji zkusila, teďka ještě dopoužívám jinou. A tuhle tu mám jako do zásoby, ale co jsem jako zkoušela, tak dobrá, neosypala jsem se po ní, napálila mě po ní pokožkému pleť a taky stála 30 Kč. A je bez alkoholu. Pak tady mám roztok na čočky. Já jsem ho otvírala teďka, dokonce jsem si sem napsala datum otevření, protože jsem zjistila, že ten, co jsem měla teďka, ten roztok, takže jsem ho měla otevřený vůbec nejme dlouhou dobu, prostě jsem, no, ne, jako, ne asi rok, ale fakt jako strašně dlouhou dobu. A říkala jsem si, že to asi není úplně dobrý na ty čočky, takže jsem si tady napsala datum a opravdu po 90 dnech, že ho prostě vyhodím. Já mezi roztokama na čučky nevidím nějaký jako fakt velký rozdíl, takže ani tohle to nemůžu říct, že jako ty čočky jsou líp vyčištěný nebo hůř vyčištěný. Prostě to je roztok na čučky, který stojí asi 130 Kč. Tohle to je moje oblíbená věc, kterou mám opravdu moc ráda a je to samoopalovací spray. Používám ho už strašných let, ale jako třeba jednou měsíčně, jednou za dva měsíce, ne, že by se s tím stříkala prostě pořád. Ale má to takovejhle spray, takže to nedělá fleky, krásně vám tu pokožku zabarví, ale jako jediná chyba, která toho je, nebo která tam je, je to, že to fakt smrdí. Že jako se tím nastříkáte, sice zhnědnete, ale celý den potom já cítím takovej ten klasický samoopalovací prostě smrad, no. A za 65 Kč. Myslím, že za ty peníze to je dobrý. A hlavně fakt jako to dělá příjemnou hnědou. Nejste oranžový, ale prostě tak jakoby normálně trošku prostě přiopálený. Ebelin čistič štětců, ten jste viděli určitě teďka v nějakých nákupech, ale už mě jako docela dost chybí, takže vidíte, že ho opravdu používám. Jsem s ním spokojená, krásně voní, pěkně čistí, takže za 100, za 109 Kč, myslím, že to je dobrý. Akorát si dejte pozor, kde ho najdete, protože dřív ho měli položený normálně jakoby v regále a jak jsem ho schránila, tak jsem ho tam nikde nemohla najít. Tak jsem se pak ptala jsem se prodavačky a ona řekla, že ho mají pověšený u štětců, že na krabičku nalepili prostě takový ten prostě plastový štítek, aby se to dalo pověsit na ten regál a je to prostě klasicky pověšení mezi štětcema, takže kdybyste ho hledali, tak je možný, že bude tam. Pak tady mám pudr od Alverde, ten už jsem taky někdy ukazovala, je to takovejhle tmavej, on vypadá, že je tmavej, ale jako není tmavej. Je prostě krásný, mám ho ráda, je to odstín Terra, stojí 119 Kč. Už jsem o něm mluvila a nebudu to tady rozpitvávat, protože je to opravdu můj top produkt a ho bude ještě určitě v dalším videu. Pak tady mám Balea voskové pásky na obličej a třísla. No, ty vypadají. To tady vybalím, čustím, takhle. Jsou to takovýhle jakoby menší pásky. A já nevím, proč je tady pořád mám, proč je nevyhodím, protože mě se po nich prostě dělají pupínky. Mě tu pleť prostě tak nějak jako moje pleť je prostě nesnese. Sice tam mají i takovýhle uprousky na dočištění toho vosku, aby se vám pak ty pupínky nedělaly, ale mě se dělají, i když to těma
ubrouskama dočistím, i když ho těma ubrouskama nedočistím, takže prostě jako za mě ne. Mamka říkala, že používá tyhle ty voskové pásky od Rioru a že jsou prej super. Takže si zkusím koupit ty. A dolů mě když tak napište, jestli je používáte, nebo jak ji používáte vy, protože to by mě docela zajímalo nějaký super tip na takovýhle maličký pásky. Pak tady mám masky na pleť. Dvě. Jedna je slupovací a druhá je regenerační. Tahle ta slupovací je s merunkovým výtažkem. Vždycky tam jsou takhle dvě a stojí asi 22 nebo 25 korun. Slupovací, klasická, nanesete na pleť po 20 minutách, ji vlastně z toho svý pleti stáhnete a máte po ní krásně matnou pleť, právě že nemastnou, že vám ji odmastí. A je super, třeba když potřebujete mít make-up, aby vám vydržel celý den, abyste se jako neleskli, tak si ráno dát tuhletu masku, protože ona opravdu vám tu pleť tak hezky vyčistí, že se vám pak ta pleť fakt celý den neleskne. A pak je tady tato s mlékem a medem, ta nádherně voní opravdu po tom medu. A ta je taková hodně hydratační, nanesete, počkáte a pak ji jenom setřete vatovým tamponem, nesmýváte ji vodou a krásně vám tu pleť jako zhebčí a zregeneruje, fakt je taky dobrá. Pak tady mám od Alverde tenhle ten takovej gel na obočí, má takhle velký kartáček, což bych tomu docela vytkla. Já bych ten kartáček klidně by mě stačil poloviční. Teďka mě napadlo, že bych ho mohla teoreticky ustřihnout. No, vlastně. No, mě nenapadlo. No, mají, myslím, že dva nebo tři odstíny, nejsem si jistá, já mám dvojku a na druhé straně je jo, takovejhle ještě jakoby hřebínek na to obočí, ale ten já nějak moc jako nepoužívám. A stál asi 100 a mím, jako kromě toho, teda, že má fakt dlouhý ten kartáček, tak jsem s tím spokojená. Pak tady mám tenhle ten gelík antibakteriální, já ho nosím v kabelce, protože je takový jako trošku jako zapráskaný. A je to takový ten gelík, jak ten takhle ho nanesete jenom kapičku na ruce a umajete si ruce a máte ruce bez bakterií a můžete v klidu jíst. No, takže kdo mě sledujete, tak víte, že mám trošku uchylku na bakterie, takže já tenhle ten gelík mám v kabelce prostě pořád. Pak tady mám tenhle ten olej na vlasy, je ho tam 100 ml, já ho mám asi od podzima, od léta a vydrží vám fakt asi 10 let, protože vám stačí jedno pumpnutí a máte to do celých vlasů. Samozřejmě ten olej se nanáší jenom do délek a hlavně do konců, abyste neměli mastný a já jsem s ním fakt spokojená, krásně voní, krásně za celý konečky a stojí asi 100. A myslím si, že tohle to je jako z těch produktů na vlasy, který jsem tady měla, tak tenhle ten je nejlepší. Pak tu mám tyhle ty pásky na nos. Jsou to takovýhle pásky. Vy si namočíte nos, nalepíte si tam tu pásku, počkáte nějaký 10-15 minut, až vám to jako vystuhne a potom strhnete tu pásku a měly by se vám na ní nalepit všechny nečistoty, které máte v pohorech na nose. Na mě to moc nefunguje teda, já si to tím strhnu, nebo já si to strhnu, ale jako nevidím tam nic, přitom tam ty nečistoty mám, když se je potom dočistím takovou tou kovovou tyčinkou. Jak se to jmenuje? My tomu říkáme stresor. A já vám hodím dolů článek do infoboxu, aby se na to mohli podívat. Takže tím mě to vyčistí jde, ale tohle to mě prostě tím, jako mě to prostě ten nos nevyčistí. Tak to má řasenku od Ší. To je pro mě asi objev roku. Je to asi objev roku, stojí 100. Má takovýhle silikonový kartáček a já jsem ji dostala od DMK v rámci nějakého testování, ale ne jako vlogerskýho, tohleto, o tom jsem mluvila, že jako nemám žádnou takovou spolupráci, ale na DMku na svých stránkách jsem vyplnila nějaký formulář a pak mě jenom přišel mail, že jsem byla vybraná a tu řasenku mě poslali i mamce, takže máme obě a obě jsme s ní strašně spokojený. Já ji používám víceméně skoro každý den
A myslím si, že za stovku je to jedna z nejlepších řasenek, kterou jsem kdy zkoušela. Já celkově ty věci od toho Shi nemám moc ráda, nebo nemám moc ráda. Mě ta značka naprosto nic neříká. Já kolem toho stojanu vždycky procházím, jako by tam ten stojan prostě nebyl. Jo, nějak mě nikdy ta značka nebrala, ale už jenom kvůli té řasence si myslím, že stojí za to se u toho stojanu zastavit. Pak tu mám krém na ruce, ten je úplně nový teďka, já jsem to kupovala tenhle týden. Voní trošku jako multivitaminový džus. Jo, tam je nějaká mandarinka, pak tam jsou nějaký květy a pak tam je tohleto, jak se tomu říká, dragon fruit, tak nějak. No nějaká, nevím jak se to jmenuje normálně. A stál 35 korun, ale nic vám o něm moc ještě neřeknu, protože jsem ho používala jenom jednou, takže nevím, jestli hydratuje nebo nehydratuje, nebo tak to vám pak povím v nějakým jiným videu. Balea, tato pěna, já jsem si ji koupila, ani nevím proč. Viděla jsem ji někde v nějaké recenzi, že si ji chválili, tak jsem si ji prostě koupila. A použila jsem ji asi dvakrát. Já jsem si ji koupila, že si ji dám do sprchového koutu a že večer, když si budu mít hlavu, takže si tím zrovna umeju obličeje jako takový před odlíčení, abych to jako tak jinový slovo. Před odlíčení a potom, že ještě to dočistím třeba micelárkou. No, jenomže já to jako vím, že já nemám ráda věci, které se odličují společně jako s vodou, že si třeba nanesu si, nebo namočím si pleť a potom si tam dám nějaký gelík nebo nějakou pěnu a vyčistím se tím obličej. Ne, já to nemám ráda, nepoužívám to, nikdy jsem to neměla ráda, ale prostě jsem si tu pěnu musela koupit. No, takže jsem si to dělala asi dvakrát. Zjistila jsem, že mě to stejně jenom v tom sprcháči tam jako leží a bude to tam ležet dál, takže jsem to z toho sprcháče vyndala a leží mě to tady v krabici, no. No a zase jako tolik to nevysušuje, jako třeba ostatní produkty, které smícháte s vodou, ale něco to vždycky dostane do očí a pak mě ty oči pálí, já hrozně nadávám a stálo to asi 50. No. Já to dám na otoču vohoz. Nebo já to tam možná mám už. Jo, já to mám na otoču vohoz. Tak, pak tady mám tuhle tu věc, což je Sundance. Je to opalovací krém, který je jakoby zabarvený, tónovací a měl by vám trošku zastat make-up s velkým faktorem jako. Ale já když jsem se pak opálila v létě u moře, tak mě přišel, že je světlejší než moje pleť a že by to nějak jako zatónovalo, že by mě to zlepšilo, aby mě třeba nebyly pupínky nebo pyhy nebo tak jako to ne. On byl v Dmboxu, takže jako já jsem si ho nekupovala, ale jako za mě tohleto jako mi to asi úplně moc nepovedlo. Aha, tady už nic není, tady nějaký vzoreček od Vyši, který tady nemá co dělat, ale jinak já tady povídám a najednou je konec. Tak fajn. No doufám, že vám tohleto video k něčemu bylo, že si třeba něco koupíte, nebo naopak něco nekoupíte, když jste slyšeli, že to třeba jsem tady zhanila. Ale jako všechno to byly jenom jako moje názory, neříkám, že šampon, který mě nevyhovoval, vám vyhovovat nebude, třeba vám vyhovovat bude. Takže to berte všechno, jako, že to jsou prostě jako moje pocity z těch produktů. Ale napište mi dolů do komentářů, jak vy celkově máte rádi Baleu a tyhle ty produkty z DMK a co z těch produktů, které jsem vám tady ukázala, co používáte a co by se třeba rádi zkusili. Tak a mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím, čau.